Srdečně vás zdravím v novém roce u slov naděje. Když jsme si s manželem na podzim plánovali dovolenou v Tatrách, napsali jsme si 5 vrcholků hor, které chceme zdolat. Tím prvním byl Kriváň. Sledovali jsme slovenský kanál, slovenských chlapců, kteří tuto horu zdolali za polovinu času, co byl vyznačený na turistickém ukazovateli. Vše se nám podle nich zdálo být tak jednoduché, jasné, bez problému, lehké. Musím však říct, že když jsme se z auta z parkoviště dívali na tu horu, kterou máme před sebou, na Kriváň, trochu jsme zaváhali, jestli to byl dobrý nápad. Zdála se nám být tak daleko, tak vysoko. To přece nemůžeme zvládnout. Cesta na Kriváň nebyla pro nás jednoduchá. Pořád nahoru, stoupání, převýšení, žádné posezení, žádná cesta dolů, jen stoupák nahoru. Počas té cesty jsme váhali, jestli to bylo dobré rozhodnutí a jestli ty výhledy stojí za to. Ale nevzdávali jsme to. Povzbuzovali jsme se navzájem. Nevzdávali jsme to ani dokonce tehdy, když vypršel čas a podle turistického informátoru jsme již dávno měli být na vrchol. A nevzdávali jsme to ani tehdy, když se nám ten poslední úsek cesty zdál být příliš nebezpečný. A my si lámali hlavu nad tím, jak půjdeme zase dolů. Ale nakonec jsme zdolali vrcholek hory. A v pořádku pak jsme přišli i dolů k autu. Byl to namáhavý, ale byl to krásný den. Víte, někdy se nám v životě zdá, že ta naše životní cesta, kterou kráčíme, je k nepřekonání. Někdy si myslíme, že to nebo ono nemůžeme přece zvládnout. Že s touto záležitostí již dál nedokážeme jít. Někdy se nám zdá, že se už nedokážeme posunout. Že to nedáme. Jsou před námi dny nového roku. Dny, o kterých nemáme zdání, jaké budou a jak je zdoláme. Ale je tu Bůh. Jeho blízkost, jeho pomoc, jeho vedení i síla. S ním to přece můžeme projít. V jeho moci může být ta naše síla. A díky za lidi, kteří nás povzbuzují a nesou na modlitbách. A díky mu za moc modlitby. Za chvíle strávené na kolenou. Protože pak zas můžeme vstát a jít v pokoji v novém očekávání dál. Žalm 28. 7. verš. Hospodin je síla má a štít můj. Mé srdce v něj doufá. Pomoci jsem došel, proto v srdci já sám svou písní mu budu vzdávat. Wow.